Ahoj všem. Než se pustíme do další části hry v hardcore modu, tak si řekneme, jaké jsou jeho hlavní rozdíly oproti normálnímu modu, abych nás to nevyvedlo z míry a aby jsme nedělali žádné blbosti, hráli hru efektivně a aby jsme se prostě trápili co nejméně. Když si chceme nahrát novou hru, tak vybereme novou hru, anebo můžeme pokračovat v hře, kterou máme rozehranou. To je aktuální pozice, to je poslední. I když je tam víc těch herních linií, vždycky nám to nabídne poslední uloženou pozici. Já si dám nahrát hru, protože vám chci ukázat to srovnání. Takže už si nahraju hru v hardcore modu, kterou mám rozehranou a na které si to zkouším dopředu. Takže si vyberu linii 2, vidíte, že tam máte napsáno hardcore, že to poznáte, jaká je to verze nebo jaký typ hry jste si zvolili, nemusíte to vědět, máte tady k tomu nápovědu, takže hardcore, linie 2. Tady máte jednotlivé savey, které si buď děláte sami, anebo vám ta hra je ukládá po té, co se vyspíte například, tak se automaticky uloží. Těch saveů není neomezeně, je jich vždycky nějaký stejný počet, takže potom časem si začnete ty jednotlivé savey přepisovat. Takže já si vyberu tu 99 a pokusím se vám ukázat ty rozdíly. Ono se vás to zeptá, jestli fakt chcete tady odtud, můžete klidně začít od prostředka, vyberte si tam, co chcete. Tak já dám, že jo. Mezitím, než se hra natáhne, tak vám to dává různé nápovědy, různé tipy a triky, které máte ve hře dělat. Trochu to trvá, ale to nevadí. Nejde kam spěchat. Tak, já jsem se posunula se svým koněm a psem na rozcestí, protože v tom hardcore modu je hodně těžký pohybovat se po krajině. Hned vám vysvětlím proč. To nejtěžší, co na tom je orientace na mapě a no, už tam asi někdo nejde. Orientace na mapě a přesun. Když se chcete přesouvat v hardcore modu, musíte vždycky všechno odťapkat pěšky nebo jedete na koni. Nejde to udělat tak, že se přesunete rychlým přesunem pomocí mapy. Na to úplně zapomeňte. Je to všechno odťapkání, tedy to zabere hodně času. A když si musíte dobře rozmyslet, jestli do té vedlejší vesnice pojedete, jestli tam pojedete hned, nebo až někdy jindy, budete tam dělat víc questů najednou, protože ten čas vám bude takhle rychle narůstat a z té hry nebudete mít správný požitek. Kouknu se na nějaké obrázky, které tady k tomu mám připravené. Tak. V takovém běžném módu, který hraje většina lidí, nebo kdo se s tím nechce příliš trápit, tak ta mapa vypadá tak, že v každé vesnici, kterou objevíte, máte takový erb s kolečkem a to jsou právě body pro rychlý přesun, který, když na ně kliknete, tak si můžete vybrat, že se tam chcete rychle dostat a nemusíte ťapkat pěšky, nemusíte znát tu cestu, jo, nemusíte vědět, že pojedete tudy, pak zahnete doprava a dojedete do Mrchojet. Na to ale v tom hardcore modu úplně zapomeňte. Když se vrátím zpátky, otevřu si mapu, tak když si ji prohlídnu, tak první, co vidím, je, že ji nemám úplně celou odkrytou, protože jsem ještě na začátku, ale největší zrada všeho je, že nevíte, kde jste a že se nemůžete rychle přesouvat. Takže žádný modrý kolečka, žádný modrý erbíky nebudou a prostě vidíte jenom questy, které máte dělat, nějaké oblasti, v kterých ten quest, ten úkol máte splnit
ale kde jste vy a jak se tam někam dostat, opravdu nevíte. Žádná GPSka prostě, jenom mapa. Takže vy musíte vědět, kde jste. Já si to pamatuju, že jsem tady někde na rozcestí. Tady někde jsem. To musím vědět, jinak si neškrtnu. Když se vrátím zpátky, vím, že jsem tady přejela přes most. Když se vrátím zpátky, jsem na rozcestí a vidím, že tady mám rozcestník. Se k němu dostanu. Je dobrý si pamatovat, že tady ty rozcestníky jsou, dokonce se ty rozcestníky dají číst, ale není to opravdu důležitý, co na nich je. Podstatný je, že jakmile ten rozcestník uvidíte, tak je to nějaká odbočka, většinou do vedlejší vesnice. Takže nejsou tady žádné směrovky, směrové tabule nebo ukazatele, tady prostě rozcestník a je to. Další, co v tom hardcore modu nemáte tady jakou tu značku, tu vlaječku, kterou si můžete dát na libovolné místo na mapě a říct, já tam chci jet a ono vám to ukazuje, kam chcete, jo, kam máte jet, jakým směrem. To tady není ani náhodou, nastavit to nejde, aspoň mi to teda nešlo. Prostě Xkem to prostě nejde nastavit. No fakt blbý, jo, takže nejde. Když se podívám na ten rychlej přesun, abych vám ho teda nějak přiblížila, pokusím se o to, aspoň se mi to povede. Ten rychlý přesun v té normální verzi funguje tak, že si kliknete na nějaký modrý erb s kolečkem a ono vám to nabídne, chceš tam přesunout, jo, jasně chceš. Kliknete, že ano, já to teď předvádět nebudu. A ta postavička, to je tady ten panáček, to jste vy, se sám začne posouvat a vy nemusíte vůbec jezdit na koni ani běžet. Jenom prostě rychle přejedete tu správnou vybranou cestu a ani nemusíte vědět, jak se tam dostanete. Prostě se tam dostanete. Musíte dát jenom pozor na to, aby vás nechytli nějaký lapkové po cestě nebo nějaká skupina by vás nepřepadla. Ale jinak je to v pohodě. V tom hardcore módu není ani postavička, ani tahle možnost rychlého cestování. No, takže zapomeňte na něco takového. A další obrázek, který tady mám. Zase v normální verzi vidím, kde jsem. Tady jsem byl někde u řeky, u lesa. A mám tam vyznačení těch obchodníků, kteří jsou ve městě. To naštěstí je v hardcore modu taky. A jako jediná orientační věc mi v tom hardcore modu slouží tyhle ty různé značky nehod, kříže, tábory, hnízda tady. No to tam všechno vidím, nějaký skály, nebo to jsou vlastně jeskyně. To tam naštěstí zůstane, tady jsou ty rozcestníky. Takže to je jediný orientační vlastně způsob. No. Vrátím se zpátky do té hry, zvětším to, teď jsem v té hře a vidíte, že tady to mám taky, jo. Jsem v tom hardcore modu, mám tady nehody, mám tady kříže, mám tady taky loviště zvěře, což je důležitý, když potřebujete občas nějaký to maso pro řezníka nebo pro hospodskýho. Teď jsem tady s tím koněm u božích můk, takže dobrý orientační bod a hnízdo. Vy si říkáte, jako na co je hnízdo, k čemu to je, že jo, nebo tak, ale až budete dělat takový quest, který je v noci a vy v noci nevidíte na krok a ono vás to pošle, jděte sbírat byliny v noci a v podstatě fakt vidíte jenom na 2 metry a nevíte, jestli jdete doprava, doleva, tak pak, když se vám objeví hnízdo, tak je to fajn ho tady na té mapě mít a motat se kolem něj a prostě se nestratíte. Kdybyste tady neměli vůbec nic, tak je to těžký, protože vy odejdete 100 metrů a už nevíte, jestli jste šli doleva, doprava. Je to o tom, že v tom hardcore módu, tady jak vidíte, se štěká, jak vidíte nahoře ten posuvníček toho kompasu, tak tady ani nevidíte světové strany. Prostě fakt ne. Jenom tam vidíte občas nějaký quest, vidíte, kde vám běhá pes, vidíte, kde jsou boží buka,
ale jestli jdete na sever, na jih, to je hodně těžký. Přes ten se můžete orientovat pomocí slunce, jasně to každý umí, pokud si na to vzpomene, tak se podívá, kde mu svítí sluníčko, koukne se, kolik je hodin. Pomocí Ička tady máte aktuální čas, takže víte, že je 9 hodin, no tak super, tak ráno, tak je to někde u východu, no dobrý, někde východ, za chvilku bude jih tady, no tak snad jo, tak to je dobrý orientační ukazatel, ale jinak to použít nemůžete. Další, co v tom hardcore modu není, já se zkusím zase dostat na nějaký další obrázek. Tak, v tom hardcore modu vůbec nemáte ukazatel staminy nebo toho, jak jste vyčerpaný. Jo, vidíte, že v tom obyčejném módu máte tu značku, svůj vlastní, ten žlutý praporek, máte tam světové strany, takže víte přesně, kam jdete. V hardcore módu ne. Tohle vám úplně v hardcore módu chybí, tady je ukazatel koně, to vám tam taky chybí. To, jaké se vám aktivují perky, to vidíte, takže to je bez problémů. Ale na to, jak jste vyčerpaný, si musíte dávat pozor. Budou se vám tam objevovat i zranění, to taky, když krvácíte, uvidíte tam značku, to všechno jo. Ale dejte si bacha na to, abyste nebyli úplně vyšťavený a abyste na ten boj měli dostatek síly. Se vrátím zpátky, vidíte, že tady nic není, jenom jsou ty perky tady vyznačený, tady ten červený měsíc, to je ten můj negativní perk s těmi nočními můrami. Takže když si teď vlezu na toho koně a někam pojedu, tak fakt blbý, jo, tak jedu někam a musím koňmo a nevidím, jestli jedu rychle, pomalu, žádná stamina, žádný ukazatel, nic takového. Prostě když ho budu hnát někam, tak si na to musím dát pozor, aby ho úplně neuhnala chudáka malýho, takže musím tak pocitově, aby se mi úplně unavil. Takže v tom horním kompasovém baru, jak se to jmenuje, nevím, je to jedno, tam mám takový jednoduchý značky, jakože se mám někoho na něco zeptat, to je ten vykřičník. Pak někde, že mám postel, to je tady v tom mlýně, tak taky super, ale všechno ostatní si musíte pamatovat, nebo se musíte podívat do těch questů. Ale to si ukážeme asi jindy. Další, co v tom hardcore modu nemáte, je růžice při soubojích. Nevidíte, kam máte ten úder směřovat, ale to se přiznám, že mě moc nevadí. Nejhorší na tom prostě je to cestování a ta orientace. Jak říkám, sama pro sebe nechodím v noci do lesa, protože se vždycky ztratím a nestojí mi to za to. Takže díky za pozornost a příště si zkusíme nějaké další karty, které v té hře uvidíte a naučíme se tam ovládat třeba inventář, nebo si ukážeme perky a podobně. Tak se loučím a těším se při dalším tutoriálu. Nashledanou.